Povinností je upozornit tě na určitá úskalí tvého nového zaměstnání. Koudelka. Co vidíš? Auto. Dobře, co ještě? Zaměstnance. Správně. Velmi správně, ochu. Vidíš, jak jim jde práce pěkně od ruky? Třeba tady Koudelka. Šup. Ale pozor, každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu v sanitním voze. Každému z nich jsem říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. A neposlech. Chocholoušek? Koudelka, říkáte? Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. Ano, ano,